Jaký seš? Tak lidi mi říkají, že jsem upřímnej, až moc hodnej a asi pracovitej. No, no a jaký seš ve vztazích? Věrnej, dokážu tu lásku projevit. Znám, že jsem i romantik. Hledám ženu, která by tady se mnou chtěla žít na statku a chtěla si založit rodinu. Jestli taková seš, tak mi napiš.